náš tak vypadal docela zajímavě, protože jsme měli asi 3 roky naspátek dost hnusnou krizi. No, on ten vztah byl takový jako klasický, úplně jako u každého skoro. Kdo chodí prostě do práce, z práce domů a už to spadlo do takové té všednosti a monotónnosti a prostě dítě, barák, práce a furt dokola. Už jsem se pohybovala asi tak 3-4 roky okolo Denisy a Richarda. Zajímalo mě prostě, co dělají pro lidi, jak jim pomáhají. A tenhle ten rok jsem podala v lednu návrh na rozvod, protože už to fakt nešlo. A zároveň s tím jsem zaplatila kurz na Richarda a Denisu a řekla jsem si, že zkusím prostě poslední šanci, protože jsem vyzkoušela absolutně všechno. Prostě sexuologa, chodila jsem k doktorovi, k psychologovi, aby mě prostě radili. Myslela jsem si, že to dělám dobře a dělala jsem to dobře, ale prostě manžel mě neposlouchal, nevnímal prostě, co jaký mám potřeby. Tak mě to prostě tak jako by nastartovalo, že jsem se rozhodla, říkám, že na tom kurzu buď se rozejdeme, rozvedeme se, anebo prostě se to změní a myslím si, že se to hodně změnilo po tom kurzu. Byl jsem skeptický, jo, nevěděl jsem, co od toho očekávat, ale ten kurz opravdu jsme prošli a bylo to super. Jo, vůbec nelituju prostě toho času, těch prostředků, které jsme na to vynaložili a bylo to perfektní. No a za 3 dny de facto nám úplně obrátili prostě život, že tak jak jsme byli na začátku, prostě tak byl i Pavel, protože už jako už to prostě štvalo, jako by ta naše situace, nechtěl to řešit a já pořád za ním říkám, pojď, budem to řešit jako to a pak už jsem... My jsme to i řešili, že jo, třeba jsme byli u nějakého toho, co to bylo, tý manželský poradny. Poradny, no. Jako to bych fakt doporučil někomu, kdo se chce fakt rozvíst, jo, protože jo. To jako... To je šílený, no. Tam nechodit a jako opravdu vyhledat si prostě Richarda s Denisou, Denisu s Richardem. Prostě já kdybych mohla, tak jako tam budu jezdit každý víkend, prostě budu s váma pořád, protože děkuju Deniso, děkuju Richarde, že jste nám zachránili manželství a že jste mi otevřeli mýho muže milovanýho. Děkujeme. Nečekal jsem od toho žádnou bombu, ale jako bomba přišla. Tyjo. Denisa s Richardem dokážou člověka perfektně otevří, prostě z té civilizace, že jo, z toho všedního dne, prostě takovej přešlej a je to tam prostě taková bomba energetická, že je to úplně o něčem jiným, když pak člověk prostě ten kurz absolvuje. Jo, uvědomí si strašně moc věcí, dokáže se tam otevřít, jo, a vážit si toho Denisa druhýho. S Richardem prostě to umějí tak perfektně podat, prostě úplně lidsky. Ne prostě nic strojového, prostě nic přednáškového, z čeho jsme byli vlastně zvyklí jako na takových ne seminářích podobných, ale třeba o podnikání seminářích. Takže prostě ta lidskost a ta otevřenost prostě dokáže i toho člověka otevřít. Prostě pak už je to na nás, jak to využijeme a nevyužijeme. Jako pro mě to jakoby znamenalo jakoby naděje, prostě že ta Denisa s tím Richardem prostě tomu člověku, ať je neznají, tak prostě jim řeknou úplně všechno, prostě od A až do Z, jak se mají otevřít a prostě to, co bylo potlačované prostě několik let jako z našeho manželství a co jsme spolu 17 let, tak prostě na tom kurzu, prostě na konci, co jakoby Denisa s Richardem jako říká, jakoby třešínka na dortu, tak to nás, jako mě úplně, ale Pavla prostě to otevřelo natolik, že to, co mi nedokázal za těch 17 let říct, tak v těch 5-10 minutách prostě on to řekl úplně, my jsme brečeli oba dva, klepali jsme se prostě jakoby radostí, štěstím. Je to takový, je prostě jakoby ta možnost toho, že něco udělat. Mně se před 17 lety zabil brácha, lítal na stíhačkách a ten vždycky prostě do každého prostě říkal, žij, neumírej, prostě žij ten den naplno. A ten měl možnost prostě změnit jako ten život a bohužel se srazily ty stíhačky a on neměl už možnost prostě dál jakoby pomáhat jakoby těm lidem a vlastně změnil životy prostě těm druhým. Když to přirovnám, tak je to ta naděje. A lidi prostě, já jsem měla ten rozvod jako a úplně prostě lidi řeknou rozvod, šmiknou to a jdou od sebe a už nepracují na sobě.
tohle to je veliká příležitost, veliká příležitost pro všechny. Pro všechny, kteří mají problémy, kteří prostě řešej konflikty s prací, doma, s manželkou, je to prostě i v té intimní části, tak i tohle to prostě tam na tom kurzu, prostě ten Richard s tou Denisou, prostě těm lidem ukážou. A ty lidi prostě už záleží jenom na těch dvou, jestli spolu chtějí být, nebo ne. Ale tam se to úplně otočí, že prostě ty dva lidi odjíždějí z toho semináře zamilovaný.